Takže dobrý den, dámy a pánové. Já jsem zvolal tuto tiskovou konferenci, aby jsme znovu a opakovaně informovali o situaci. A já bych chtěl skutečně zdůraznit, že není žádný důvod panice. Opravdu není nutné nakupovat zásoby potravin ani roušek. Není na to nejmenší důvod. Já jsem před chvíli mluvil s naší velvyslankyní v Římě o situaci v Itálii, kde vlastně je v oblasti asi 10 obcí uzavřen prostor, ve kterém je 50 tisíc obyvatel, který samozřejmě mají zákaz opouštět tu oblast, nikdo nemůže jít ani dovnitř, ani ven. A tuto oblast zásobují 3 nákladní vozy, speciální vozy, takže já nerozumím, proč naši lidi kupují potraviny a zásobují si. Skutečně tomu nerozumím. A znovu opakuji, prosím vás, potraviny v obchodech určitě nedojdou. Není na to nejmenší důvod. Itálie je skutečně centrem nákazy a my máme dneska 3 světové centra, Čína samozřejmě, ale kde počet nových případů klesá. A Jižní Koreu a Itálii. Všechny případy, které v Evropě se vyskytly, souvisí s Itálií, s těmi oblasti. A proto opakuji, že my jsme vyšetřili 154 osob a všechny výsledky jsou negativní. Negativní. A momentálně máme 8 vzorek, na které čekáme dneska večer. Takže skutečně znovu opakuju, prosím vás, nekupujte, nezásobujte se potravinami. Různé teorie, nakolik my máme potraviny v státních hmotných rezervách, jsou nesmyslné, protože k tomu nikdy nemůže dojít. Pokud někdo kritizuje, že stát se spolehl na málo obchod, tak skutečně apeluju na všechny i na média, aby jsme nedělali žádnou paniku, protože není k tomu nejmenší důvod. Není k tomu nejmenší důvod. My samozřejmě jsme teď jednali, budeme jednat znovu, Bezpečnostní rada státu se setká v pondělí ráno a my jsme už předtím doporučili všem občanům naší země, který se vrátí z Itálie, z oblasti, kde byla vyhlášena karanténa nebo z míst Evropy, kde se objevil vyšší výskyt této nemoci, aby po návratu domů kontaktovali lékaře nebo hygienické stanice ve svém kraji. A hlavně, aby je kontaktovali telefonicky. A měli by zůstat doma, prosím vás, a poradit se. A je to důležité, aby skutečně byli doma, aby byl tam ten kontakt a ta krajská hygienická stanice nebo ten lékař rozhodne, jestli ten případ bude testován nebo ne. Takže my jsme teď udělali další opatření, rozšířili jsme ty kontaktní linky, pracují v režimu 24/7, to znamená non-stop, jsou tam 2 čísla, požádáme asi ČT24, jestli by nám neudělali tu svoji lištu tam, že by to tam mohli informovat lidi. A samozřejmě sledujeme, co se děje ve světě. Jo. Město Vídeň vydalo dnes ráno společně s lékařskou komorou nouzový plán a my v této chvíli samozřejmě odebíráme ty vzorky prostřednictvím lékařů, ale uvažujeme o tom, že změníme tenhle systém a že budeme jezdit za lidmi domů. Je tady koordinace s kraji. Pan hejtman Běhounek, vlastně, já jsem s ním mluvil dneska opakovaně. Takže skutečně tu situaci sledujeme. Připravujeme se samozřejmě na různé situace. My dneska jsme schopni využít 1139 lůžek na infekčních odděleních po celé České republice. Máme specializované pracoviště nemocnice na Bulovce. My jsme včera
na návštěvě Motola jednali, byli tam všichni ředitelé příslušných nemocnic, jsme schopni aktivovat vojenskou nemocnici v Těchoně, ale tohle všechno není skutečně potřeba, protože znovu opakuji, nemáme ani jeden, chvála Bohu, pozitivní nález. Takže já jsem považoval za vhodné, aby jsme před víkendem takhle požádali, a hlavně média, aby prosím vás lidi uklidňovali. Není důvod mít nějaký strach. Ano, stejná situace je, co se týká roušky a respirátory. Ano, to hlavně budou potřebovat naši zdravotníci, naši lékaři, který, když se zjistí, že někdo je nějaké podezření z nákazy, tak oni to budou potřebovat. Takže pěkně vás prosíme, nedělejme žádnou paniku, jsme připraveni na ty okolnosti. Já jsem včera mluvil s rakouským premiérem, dnes budu mluvit s italským premiérem, kontaktoval mě polský premiér, pravděpodobně se tady setkáme příští týden V4 premiéry, aby jsme koordinovali ty postupy a spolupracovali, takže máme informace, umíme reagovat a znovu opakuji, v České republice není žádný pozitivní případ doposud a jsme skutečně máme připravené různé scénáře. A v pondělí na Bezpečnostní radě státu předloží pan ministr zdravotnictví i zástupce hejtmanů velice podrobný postup a plán, kdyby se stalo, že i u nás by byl zjištěn koronavir. Znovu opakuji, není zjištěn. Taky jsem se zabýval tím, co se děje v Evropě, řekněme na akcích, kde je víc než 1000 lidí. Ve Švýcarsku zrušili ženevský autosalon, přesunulo jeho do 15.3. Ministr vnitra Seehofer, myslím, mluvil o výstavě v Berlíně. My to vnímáme samozřejmě a taky diskutuju, nebo jsem diskutoval s panem hejtmanem Běhounkem o biatlonu, který má být na Vysočině od, myslím, pátku, kde se očekává, že může přijít až 100 000 lidí. Takže to je otázka samozřejmě, kterou budeme řešit v pondělí a budeme to muset vyhodnotit, jestli a jakým způsobem by tahle hromadná akce měla proběhnout, protože ten předešlý, to mistrovství světa biatlonu bylo 13. až 23. února v Itálii, Anterselmě, a u nás je to, jak je známo, na Nové Město na Moravě, takže to musíme promyslet, jak se k tomu postavíme, protože samozřejmě přijde sem plno cizinců, ale my ještě máme dost času to eventuálně rozhodnout do, jak mě informoval pan hejtman, do středy poledne. Takže to jsou všechno věci, které řešíme a teďka poprosím pana ministra, aby mě doplnil s dalšími informacemi. Dobrý den, dámy a pánové, i za mě platí to, co řekl pan premiér, skutečně v České republice doposud žádný potvrzený případ koronaviru, občas kolují různé zprávy, že již někdo je někde v nějaké nemocnici, ptají se mě na to novináři, zkrátka není to tak, není to pravda a platí to, že bylo vyšetřeno doposud 154 osob, všichni negativní, nyní čekáme tedy na dalších 8 vzorků, které budou zpracovány večer. Národní referenční laboratoř funguje, 100 vzorků denně může vyšetřit a v tomto směru tedy má plné kapacity, nebo kapacity připravené, aby mohla vyšetřovat, jak bude třeba, případně pokud by byla vyčerpána, tak můžeme využít další kapacity v Brně a v Ostravě. Krajské hygienické stanice taktéž fungují, pokud je to možné, tak
nařizují domácí karanténu. Aktuálně k 28.2.2020 je celkem 307 lidí v domácí karanténě. Nejvíce, jak vidím, v Jihočeském, ve Středočeském kraji, ale samozřejmě i v dalších krajích. Vždy je to na posouzení epidemiologa z dané krajské hygienické stanice. Ten systém skutečně funguje tak, že lidé, kteří jsou, řekněme, mají anamnézu, to znamená buď klinickou nebo epidemiologickou nebo oboje, tak by měli v tomto směru v případě té klinické anamnézy, to znamená horečky 38 stupňů a více, kašel, dušnost, tak by měli v zásadě zůstat doma v domácím prostředí, pokud nebyli v té zasažené oblasti. Pokud byli v zasažené oblasti a mají tyto příznaky, tak by měli kontaktovat svého lékaře prvotně a poté lékař vlastně kontaktuje příslušnou krajskou hygienickou stanici, kde epidemiolog vyhodnotí jeho aktuální stav tedy toho daného pacienta a nařídí odběry vzorků. Pokud lidé byli pouze v té dané oblasti, ale nemají klinické příznaky, to znamená, jsou v zásadě zdraví, tak se nařizuje právě domácí karanténa, to znamená, ten člověk by měl zůstat doma, měl by se pozorovat, měřit pravidelně teplotu a pouze pokud by se objevily ony příznaky, tak opět kontaktuje krajskou hygienickou stanici, která už dále rozhodne. To znamená, znovu opakuji, že my nemůžeme a ani není účelné efektivní testovat naprosto každého, kdo se vrací prakticky z jakékoliv země a stejně tak i z Itálie. Stále se bavíme o těch oblastech, které jsou zasaženy, to znamená, kde se ta infekce šíří. Nikoliv ve všech zemích tomu tak je. Tam, kde zkrátka jsou to jednotky případů, ať už je to Rakousko a podobně, tak skutečně není nutné takového člověka testovat, pokud pouze byl v té oblasti, řekněme, a nemá ty klinické příznaky, nebo naopak má klinické příznaky a nebyl tedy v oblasti zasažené. Takže to je vždy na rozhodnutí epidemiologa, který vlastně vyhodnotí ten daný stav daného pacienta. Jak řekl pan premiér, máme nově dvě čísla 24/7 fungující non-stop, takže v tomto směru jsme se snažili rozšířit aspoň tu kapacitu, byť vím, že lidé volají i na Státní zdravotní ústav, i na krajské hygienické stanice, i na ministerstvo zdravotnictví. Snažíme se ty dotazy vyřizovat, odpovídat, ovšem ideálně, pokud skutečně volají právě na ty infolinky, byť jasné, že jsou možná přetížené, tak je nutné, aby chvilku vyčkali. My se budeme snažit ještě tu kapacitu do budoucna v těch následujících dnech posílit. Jinak zmapovali jsme situaci na infekčních klinikách. V České republice máme celkem 1139 lůžek infekčních, což si myslím, že je velmi dobré, tak jak jsme to analyzovali, že je to skutečně dostatečná kapacita pro ty závažnější případy, pokud bychom je museli hospitalizovat, případně ještě máme vojenskou nemocnici v Těchoníně, která je připravena se aktivizovat do 12 hodin od té žádosti, to znamená, v tomto naše kapacity jsou dostatečné a jsme připraveni se o pacienty postarat. Já bych ještě řekl jednu věc, která je možná neúplně také často akcentována. Často se hovoří o počtu nakažených, kolik vlastně stoupá, ale výrazně stoupá i počet uzdravených pacientů. To aktuální číslo je 36 861 celosvětově uzdravených pacientů z této nemoci. To znamená, není to pouze o tom, že se lidé nakazí, respektive, že jsou bohužel i nějaká úmrtí u těch rizikových skupin, to znamená zejména seniori, případně pacienti, kteří mají nějakou přirozenou chorobu a podobně, ale celá řada lidí je již uzdravena. Tato nemoc není smrtelná. Není to a priori smrtelná nemoc, tak jak někdy vidíme různé titulky smrtící koronavirus a podobně. Není tomu tak, není to odborně správně. Je to skutečně podobné jako v případě chřipky, pokud se bavíme o těch úmrtích, jsou to lidé starší,
polymorbidní lidé s nějakými přidruženými chorobami, možná onkologicky nemocní, ale nikoliv a priori, že by tato nemoc byla smrtelná pro většinu populace. Naopak podle těch dat, která máme, tak přes 80% lidí má zcela lehký průběh, v zásadě velmi podobný právě nějaké běžné respirační chorobě, případně chřipce. Takže v tomto směru také je třeba uklidnit občany, že není nutné skutečně mít nějakou paniku a obávat se této choroby jakožto nějaké smrtelné choroby. Není tomu tak. Tolik jenom za mě a případně jsem připraven odpovědět na dotazy. Děkuji. Ještě upřesním, že tu s námi hlavní hygienička Eva Gottwaldová a náměstek ministra zdravotnictví Roman Prymula, i na ně můžou směřovat vaše dotazy. Tak prosím, kdo má nějaký dotaz? Česká televize. Televize, pane premiére, já bych se zeptala, vy jste mluvil o zhruba 10 oblastech v Itálii. Dá se už tady mluvit pouze o, řekněme, nějakých městech nebo obcích, nebo zkrátka je to furt ještě platí pro regiony? Jde mi o to, jestli třeba lidé, kteří mají už koupené zájezdy lyžařské právě na sever Itálie, tak jestli se mohou tedy touto cestou vydat. A ještě jeden dotaz, a vy jste mluvil o tom, že budete příští týden jednat o tom, jestli se bude konat biatlon, tak jestli je tedy ve hře to, že by se úplně zrušil, anebo případně jaká by byla ta opatření, za kterých by mohl být uskutečněn. Děkuju. Ano, já jsem o tom mluvil s panem hejtmanem Běhounkem, protože vnímám, že ve Švýcarsku zrušili ski maraton, posunuli ženevský autosalon, takže ve Švýcarsku se rozhodli veškeré akce na tisíce lidí zrušit nebo posunout. Samozřejmě toto je velká akce, lidi se na to těší, tak musíme to zvážit, protože přijde 100 000 návštěvníků a taky ze zahraničí a taky z Itálie, takže já neříkám, že mám nějaký návrh, já jen konstatuju, že tyhle hromadné akce je potřeba posoudit, hlavně když teda je to ze zahraničí, ještě navíc Itálie, a budeme o tom jednat. A samozřejmě je to akce, která stojí 60 milionů, byly prodány stupenky za 25 milionů. Jasně, pokud vím, tak v Itálii byly nějaké sportovní zápasy bez diváků, ale byly odehrané, takže my musíme zvážit a to rozhodnutí musí padnout do středy, dopoledne, takže musíme uvidíme, jak bude vývoj situace po víkendu, co bude v pondělí, v úterý a ve středu by mělo padnout to rozhodnutí, ale v této chvíli já jenom konstatuji, jak reaguje na to Evropa. Evropa reaguje tam, kde mají už pozitivní nálezy koronaviru, u nás nemáme naštěstí, ale v každém případě možná by se mohl vyjádřit pan náměstek, který je specialista, jaký má na to názor. Co se týká té Itálie, tak tam v tuto chvíli to je otázka několika lokalit. V těch lokalitách je nejvíce případů v Lombardii, 306. Celkem v Itálii je dnes hlášeno 655 případů a ku příkladu oblast Veneto má také větší nakupení, v těch ostatních už to jsou jednotky případů, ale došlo skutečně k rozšíření ze severu Itálie do prakticky celé Itálie, ale jsou to jednotky případů, to znamená, ty nepovažujeme za riziko z hlediska epidemiologického šíření nebo epidemického šíření. A to, co se ukazuje v poslední době, je řada případů po světě, kde je jeden, dva případy a řada z nich má spojitost s tím, že letěli přes milánské letiště, takže milánské letiště v tuto chvíli je rizikové. Jinak v Evropě ten problém není, v Německu došlo k určitému nárůstu, v ostatních zemích jsou to jednotky případů, nikde není taková epidemická situace, jako je v Itálii. Pokud jde o tu Itálii ještě, tak podle těch posledních dat se zdá, že počet těch případů v zásadě již příliš nestoupá. Za dnešek vlastně nejsou hlášeny žádné nové případy, je to těch 655, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale v zásadě není to nikterak zásadní nárůst. Děkuji, další dotaz, novinky.
Dobrý den, Barbora Spiváčková, Novinky.cz. Pane premiére, já bych se vás chtěla zeptat na váš názor na to, že hradní kancléř Vratislav Mynář letěl do Pekingu, do Číny, jestli to je podle vás odpovědné a jestli by třeba neměl být v karanténě. Děkuji. Já jsem se dozvěděl z médií a nevím, jak tam letěl, určitě tam neletěl vládním speciálem. A tak v karanténě, nevím, to fakt neumím posoudit. Předpokládám, že nebude navštěvovat nějaké oblasti, ale já to nechám bez komentáře, to skutečně není záležitost vlády. Děkuji. Další dotaz, Televize Nova. Dobrý den, Lidna Nguyenová, Televize Nova. Já bych se ještě chtěla doptat na tu pětici Čechů, kteří se vrátili z Tenerife, jestli o nich máte aktuální informace a jestli je čeká třeba karanténa a potom ještě s tou šestou Češkou, která tam musela zůstat. Děkuji. No my informace máme. Já jestli mohu doplnit, tak ta pětice Čechů samozřejmě, co se vrací, tak právě protože jim bylo umožněno na základě rozhodnutí a zhodnocení rizika s španělskými autoritami, tak jim byl umožněn návrat do vlasti, tak to znamená vlastně, že nepředstavují momentálně riziko, ale budeme je sledovat. Ale to, že jim bylo umožněno opustit hotel, bylo umožněno jim cestovat zpátky domů, tak znamená, že situace byla vyhodnocena našimi kolegy ze Španělska, takže mohou. No, oni, těch pět našich lidí se vrací proto, a ta šestá ne, protože oni tam přijeli v pondělí. A ten italský lékař, který přinesl tu nákazu v Lombardie, přijel na dovolenou, tak byl hospitalizován už dřív, než ty naši vlastně byli v tom hotelu. A pokud vím, tak ta šestá paní tam byla dřív. Tak proto vlastně tam bylo 1000 hostů, oni to postupně analyzují a postupně to řeší, takže je tam rozdíl v tom příletu. Ještě otázka DVTV. Ema Smetana, DVTV, dobrý den. Nepřispívají vlastně podobné tiskové konference k tomu šíření paniky? Nebo usoudili jste, že Českou republiku už zachvátila taková davová psychóza, kterou je potřeba svolání mimořádné tiskové konference uklidnit? Určitě ne, hlavně k tomu přispívají různí novináři. Já jsem se včera díval na Události komentáře a tam byl nějaký pán psychiatry a jsem se musel divit, jestli nepřiletěl z Marsu ten pán. Protože vy nám stále říkáte, že neděláme maximum. No děláme maximum. A já nechápu, když mi můj fitness trenér ráno říká, no, včera mi paní pokladní říká, no, měl jsem normální nákup, proč jste si nenakoupil za 30 tisíc, jako všichni. A někdo volá, máme prázdné regály. Tak my jsme přišli hlavně proto, aby jsme řekli občanům České republiky, že není důvod panice. My víme, že novináři mají rádi krev, ne? Vy máte vždycky rádi ten konflikt. Tak je scéna vždycky, konflikt. Není konflikt. My děláme maximum pro to, aby jsme ochránili naše občany. A znovu opakuji, není nutné nakupovat zásoby potravin a roušek. Já jsem výrobce sám navštívil, tak je potřeba, aby i média občas přinesly a já jsem se vyjadřoval ke koronaviru předevčírem pětkrát, pan ministr několikrát a potom se díváme na televizi a vystupují tam ty lidi, kteří nemají žádné informace. Žádné. A říká nějakou kritiku. Jo. Ten pán tam říkal, že co budeme dělat, že vlastně že budeme, jak ty obce budeme izolovat. To je ten nesmysl. Takže proto jsme zvolali tiskovou konferenci, aby jsme všechny uklidnili a znovu zopakovali, není důvod panice, není důvod nakupovat zvýšené množství potravin. Jo. A nesmysly, že státní hmotné rezervy, a proč bychom používali státní hmotné rezervy? Vůbec nepotřebujeme státní hmotné rezervy. Takže proto jsme to zvolali a opak je pravdou. Takže já jen poprosím média, abyste spíš uklidňovali a znovu zopakovali, že nemáme žádný případ. A potom čtu na Twitteru, že nějaký inteligenci tam vyjadřuje, že máme kapacitu 100 vzorek denně a že 154 jsme vyšetřili. Že co to je? No jasně, 154, ale od 23. ledna, takže za měsíc, za týden. No takže proto si myslím, že je potřeba vysvětlovat a já budu rád, když, nevím, se obrátíme na Českou televizi, aby vlastně nám pomohla informovat lidi.
hlavně ty, kteří se vrací. Teďka se vrátí 20 tisíc lidí do Prahy, ne? V prázdnin asi, přes víkend. No. Takže proto jsme jí dali informační tabule na dálnice a na přechody a tak dále. Takže paní redaktorko, opak je pravdou. Jo, my musíme často vyvracet různé fámy a lži. Děkuji, další dotaz, Česká televize. Izabela Něpřová, Česká televize. Já se chci jenom ještě znovu doptat na ten dotaz, jestli byste tedy mohli dát nějaké pokyny nebo možná radu lidem, kteří nechtějí panikařit, ale naopak jet lyžovat a mají už právě třeba zájezdy zakoupené na sever Itálie, tak třeba jak mají postupovat? Děkuju. No, jako my jsme jasně dali doporučení, že nemají jezdit do těch oblastí, kde je ta nákaza. Takže my samozřejmě stejně jako ostatní státy k tomu vyzvali a taky jsme upozornili, že může se stát, že budou někde v hotelu mimo nákazu, například na Kanárských ostrovech, kde ta rodina přijela. No a měli tu smůlu, že tam byl ten lékař z Itálie. A vlastně celý ten hotel byl uzavřen podle rozhodnutí guvernéra Kanárských ostrovů, takže my nejsme schopni teďka vlastně říct, ale já myslím, že ti, kteří skutečně nemusí, tak než vlastně, protože ta nákaza asi bude mít nějaký vývoj, já nevím, jaký jste na to odborník, a je jasné, že v Číně to klesá a v té Evropě ještě to bude mít nějaké dozvuky, takže My jsme nejschopni každému říct. Pan náměstek řekl, milánské letiště je problém, tak určitě bych všem řekl, že neměli by létat přes Miláno. A ty oblasti jsou jasné a samozřejmě v té Itálii tím, že oni to nezachytili. Protože samozřejmě ten problém je, že pokud se to nezachytí na začátku. Mimochodem ve Vídni vlastně, a to my budeme taky řešit, aby lidi zkrátka volali, aby zůstali doma, aby nechodili do ordinací a do ambulancí, aby kontaktovali lékaře. Jo, protože tady ve Vídni se nakazil 72-letý muž, no a on tam byl hospitalizován a zkrátka oni to nezvládli a je tam 90 zaměstnanců nemocnice v karanténě a jsou testováni, jo, takže samozřejmě my chceme tomu jako předejít a proto to řešíme od rána do večera. A potom, když se dívám na televizi, tak mám pocit, že neděláme nic. Takže občas musíte do České televize pozvat někoho tady, kdo tomu rozumí, pan náměstek, ten největší odborník. A věřte mi, že se tím zabýváme od rána do večera. A jsme připraveni. Jestli ještě mohu, tak já se snažím taky vyjadřovat poměrně často, mám si skoro od rána do večera teď, ale je stále to nutné opakovat a konkrétně třeba WHO má tiskovou konferenci každý den, takže myslím si, že je dobře komunikovat, ale já bych ještě zmínil ty oblasti. Ono existuje skutečně jasně definovaná stránka, respektive webová stránka Evropského centra pro kontrolu a prevenci nemocí, ze kterého vycházíme, ty informace jsou i na stránkách Ministerstva zdravotnictví, kde jsou právě ty oblasti s předpokládanou komunitním přenosem. To znamená tam, kde skutečně to nejde o ty izolované cestovatelské anamnézy, jednotky případů, kteří se nacházeli jinde, ale tam, kde skutečně ta infekce se šíří. Ta stránka je aktualizovaná pravidelně, ty informace jsou i na stránkách Ministerstva zdravotnictví a v současné době jsou to čtyři regiony, Emilia-Romána, Lombardie, Piedmont a Veneto. To jsou ty čtyři regiony, kde nemůžeme doporučit, aby lidé se pohybovali, aby tam cestovali. Tam skutečně hrozí riziko nákazy. Pokud jde o jiné lokality, tak tam skutečně je to otázka jednotek případů, které se nakazily pravděpodobně právě v těchto lokalitách, kde se ta infekce šíří, ale nešíří se mezi ostatní obyvatelstvo, to znamená, to riziko je velmi nízké, prakticky minimální. Nějaké další dotazy? Televize Prima.
Mon televize Prima, dobrý den. Já mám otázku na pana premiéra. Delegace europoslanců dnes oznamuje tedy výsledky té své inspekce o vašem střetu zájmu. Odváží si celou řadu dokumentů. Ten střet zájmu by měla posoudit Evropská komise. Tak vlastně co na ty závěry říkáte? Oni konstatovali, že tedy tam vidí prostor pro zneužívání dotací. A potom druhá otázka. Údajně čelili výhruškám extrémistů, že zkrátka jsou vlastizrádci, že jim měli chodit nějaké výhrušky smrti a tak dále. Tak co říkáte to tedy v souvislosti i s nějakými vašimi slovy, že jste je označil za vlastizrádce, tak co na to říkáte? Děkuju. No určitě pan Zdechovský a pan Peksa jsou vlastizrádci. Jsou český poslanci, kteří by měli bojovat za české zájmy a nedělat v Evropském parlamentu politiku proti české vládě nebo českému premiérovi. Já jsem se díval včera na tu paní Hohlmeier české televize a vůbec jsem tomu nerozuměl. Co ona? Ona je trošku pomatená, ona vůbec nerozumí, jak fungují dotace a je to politická mise. Víte, ten Evropský parlament nás stojí 50 miliard korun ročně. Oni sem přišli, mají 9 tlumočníků a jedného technika, takže to jsou taky naše daně. Takže si myslím, že tahle mise je samozřejmě politická, nemá žádný smysl pro mě a já jsem neměl ani důvod se s nimi setkat, protože já samozřejmě o dotacích nerozhoduju, nikdy jsem nerozhodoval. Žádný střet zájmu nemám, ani nemůžu mít, protože jsem postupoval podle Lex Babiš, takže já chápu, že ta paní se potřebuje zviditelnit, ale ani, byl zajímavý ten seznam, konečně někdo sepsal všechny ty antibabišovské servery a hejtři, tam chvilku dokonce, nejdřív tam měla být nějaká tiskovka v Transparenci a potom vlastně tam vyškrtli info, protože údajně spolupracuje s... Já myslím, že to, třeba si to přečíst na tom info, co pan Zdechovský mluví, co říká, že tady je ohrožena svoboda, demokracie, tyhle nesmysly. To jsou lidi, kteří pomlouvají naši zemi a lžou. Jo, takže je to čistě politická mise. Asi v Evropském parlamentu mají strašně moc peněz, neoni sídlí na třech místech a samozřejmě lidi nejsou hloupí. Takže ta paní je totálně pomatená, protože ona nechápe, jak fungují dotace, jak se přidělejí a tak dále, takže to je tak všechno, co k tomu můžu říct. Díky, ještě nějaký další dotaz? Poslední dotaz DVTV. Jenom pardon, abych se v tom zorientovala, ty dva europoslance kvalifikujete jako vlastizrádce z toho důvodu, že se zabývají střetem zájmů případným jednoho člověka, tedy vás, a z tohoto pohledu podle vás pomlouvají Českou republiku jako celek? Moje oblíbené DVTV už jsem vás dávno neviděl, takže já vás vítám tady. Vy jste taky ten antibabišovský server. Ano, určitě. Udávají Českou republiku a lžou a dělají kampaň. No, pan Dechovský kandidoval na šéfa KDU, ČSL a samozřejmě jim to vůbec nepřísluší, protože střet zájmu řeší státní úředníci a v této chvíli je to auditoři, ani ne Evropská komise. Ano, a tyto lidi by měli bojovat za české zájmy. Já bojuji za české zájmy na Evropské radě. Takže jednoznačně ano. Jednoznačně ano a zneužívá se to a vlastně poškozují Českou republiku, protože my určitě není tady ohrožena. A pokud pan Zdechovský píše doslova paní Hohlmeier, že je tady ohrožena svoboda a demokracie, tak lže. A vy to dobře víte, takže já k tomu už nemám ani co říct. Jo? Takže my vám děkujeme. Děkujeme moc, hezký zbytek dne. Na shledanou.